Takže čaute dámy a pánové a vítejte u nového videa, kde si dneska řekneme top 5 nejvíc broken brawlerů tuto season. A můžeme rovnou začít u Siriuse. Jak asi víte, tak Sirius je strašně no skill a broken brawler, protože svojí ultinou dokáže spawnout klony, které zabil. A tomu hodně přidává prostě no skillosti, takže je vlastně skoro dobrý na všechny mody. Potom tak tady máme Damiana, který je tank, je taky hodně no skill, může si spawnout prostě ultinu, kde uvězní hráče a vy nemůžete prostě nic dělat. I po nerfech je pořád strašně OP. A taky hodně lidí říká, že ničí strašně rankedy. Potom tady máme Colette, kterou, jak asi víte, tak chvilku byla odstraněná z hry kvůli toho, že prostě byla skoro nesmrtelná. Úplně ničí tanky a je mega silná v hejstech. Jo, takže tohle jí přidává, že je taky no skill. Potom tady máme Edgara, který je strašně dlouho ve hře a i po několika nerfech a všeho je strašně OP furt. Jak on si prostě dá hypinu a ultinu, tak prostě máte smůlu. Hypina je strašný extrém Edgara. A potom tak tady máme Crowa. Jak asi víte, já ani Crowa nemám, ale Crow je strašný. On si zapne hypinu a ultinu a vystřelí ten poison, ty šípy několikrát. Prostě jste mrtví. Už nemůžete nic dělat. Jste mrtví prostě. A já jsem říkal, že jenom 5 brawlerů, ale dáme 7. Mortis je taky strašný brawler, protože když ho umíš, tak je prostě nesmrtelný. Prostě on má tu svoji ty svoje hity, kterými se posouváš, se můžeš utéct před všema brawlery, můžeš všechny brawlery zabít. Dívej, jak tady tohoto bossáka rychle zabiju. Já mu tady dám takhle, nahituj ho a už jsem mu ubral 20 000 hápek, jo. To prostě je chvilička a máte to. Tady vidíte, jak rychle prostě zabiju. Je to taky broken brawler. A naposledy tady máme Ricka. Rico, já vím, že jste ho možná hodně nečekali, ale Rico se svou hypinou je taky strašně silný. Prostě jak on střílí, má ty svoje odrazy, tak prostě může všechny zabít. Teďka, když si tady spawne prostě tu svoji hypinu a ultinu, dívejte, já mu ubírám strašně moc. Já nepřestávám prostě. Já nepřestávám. To je prostě neskutečné, jak Rico je dobrý brawler. Jo, já jsem dával jenom ultiny. A prostě nic. Je to strašně OP brawler. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Byl bych rád za like, v případě odběr. A tohle ode mě vše. Těšte se na další videa a čus.